Ahoj modelářky a modeláři, dneska tady máme další díl a budeme si povídat o 3D tištěných doplňcích. Dneska tady mám hosta Kubu Nademlinského, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. A než se budeme zabývat jednotlivými doplňky na P40, tak bych se tě chtěla zeptat, co všechno pro Eduard děláš? Já tady toho dělám spoustu. Hlavně se starám o 3D konstruktéry. S 3D konstruktorama pracujeme na všech možných projektech, ať už se jedná o plasty, kreslíme společně různý konverzní třeba díly do B17 jsme dělali, primárně konstruujeme braziny, ale konstruuju s konstruktérama i masky, děláme různý 3D obtisky, tak nějak se cpeme do všeho možného, kam to jde. A ty jsi ten hlavní, ten projektant, co vede ty projekty? Jeden ze dvou vlastně, děláme to ještě s Martinem Ferklem dohromady. Martin Ferkl hlavně se stará o lepty a o masky, 3D obtisky. Já hlavně teda ty braziny, ale děláme to spolu. Vždycky se dohodneme u těch brazinů, teda hlavně do těch leptů a masek já moc nepovídám, ale u těch brazinů se vždycky dohodneme na tom, co budeme dělat. A domluváte spolu ty novinky, koukáte, jo. A ještě teda s panem ředitelem, taky ten do toho vždycky, má poslední slovo. Vždycky do toho má co mluvit. No. A se vždycky dohodneme a pak na to vlítnem. Já vlastně vždycky připravím ten projekt, co se týče podkladů, toho, co se bude dělat konkrétně. Připravíme si ty plasty, oni se potom na to vrhnou. Společně potom dolaďujeme celý ten koncept té sady, když hlavně šlo to z nějaký složitější sady. A pak nakonec to předáváme technologům a pouští se do toho potom technologové. Co řeší technolozi? Oni teda dělají hlavně tu přípravu 3D tisku. Vždycky vám řeknu, jestli ta věc, co jsme nakreslili, jestli vlastně vůbec je vyrobitelná, jestli se s tím dá dál pracovat. Když ne, jak tam to vždycky s radostí vrátějí. Kolikrát vám to tak vrací, hele? No, myslím, že jeden tady rekordman, náš konstruktér, tak mu už asi 10krát vrátili jedny kolečka. Ale jak se vždycky snažíme to s nimi konzultovat jako průběžně, aby jsme nedělali moc chybky, aby se to nemuselo tak přepinkávat mezi náma a nima. Rozumím. A snažíme se zadat na první dobrou. No. U těch složitějších sad je to vždycky nějaká věc, třeba 2-3 oprav. Oni řeší to uchycení potom těch jednotlivých dílů? Připravil podpory, často řeší i technologicky zazámkování dílů mezi sebou, protože při té technologii, při té přípravě se ukáže, že třeba ten díl je lepší tisknout od spod, než třeba z boku, jak jsme si mysleli my konstruktéři, tak někdy to s nima ladíme během a někdy to ladí až oni. Jasně. Jak je velký ten tvůj tým vůbec? Kolik máme konstruktérů? No, tady přímo ve firmě tak sedí 4 konstruktéři, mám k tomu ještě tým externích konstruktérů, tam jich je asi 7 a v takovémhle týmu to děláme dohromady. Ještě máme kolegu, který nám připravuje podklady a potom je ještě tým lidí, kteří připravují ty tisky přímo, to jsou vlastně 2 lidi, kteří ty tisky připravují a potom další 2 až 3 lidi, kteří dělají návody. A různě dokreslují potom k těm sadám ještě masky, lepty, obtisky a takovéhle věci. No, a kolik máme těch tiskáren takhle tu? Tiskáren teď máme 6. Začínali jsme vlastně úplně... No, jak dlouho tiskneme vůbec 3D doplňky? Je to už asi 4 roky, co tiskneme. Začínali jsme úplně, když braziny začínaly, tak jsme začínali s jednou tiskárnou, která tiskla prototypy. Takže vlastně braziny se tisknou od jak živa. Se začátkem brazinu se vlastně začalo i tisknout de facto. A takže tam jsme nabírali ty zkušenosti s tím 3D tiskem, který teď úročujeme dál. A teď vlastně máme 6 profesionálních tiskáren. Máme celou místnost, která je na to určená, na ty 3D tisky, na to 3D tištění. Budeme to ještě rozšiřovat? Jo, budeme. Jo? Máme tady velký plány. Vypadá to, že ta místnost už je nám teď malá, takže půjdeme do větší místnosti a tam plánujeme udělat takovou tu fakt farmu 3D tiskáren. A máme velký plány, protože se ukazuje, že ta technologie je na to jako vhodná a určitě budeme pokračovat. A znamená to, že by zanikly reziny úplně odlívaný? Teď to nedokážu říct. Myslím si, že
u nás možná nikdy nezaniknou, jestli nám to nezakáže nějaká vyšší moc, třeba Evropská unie nebo nějaký jiný instituce, které by nám to mohly zakázat, protože to vypadá, že budou jako hodně omezovat tu možnost té výroby z těch materiálů, které jako používáme. Tam se ukáže, jestli potom ty náhradní materiály budou vhodný pro tu výrobu, jak ji budeme potřebovat my, jestli budou splňovat ty naše požadavky. Všichni známe ty problémy s tím smršťováním rezinů, tou vlastně tvarovou nestálostí, takže uvidíme, jestli ty nový materiály pro to budou vhodný nebo nebudou. A když nám to nezakážou, tak si myslím, že budeme odlejvat ještě dlouho. Když to bude špatný s těma materiálama, tak možná přejdeme na plný 3D tištění, ale pořád tam bude spoustu starších sad, kde jsou to vlastně skladovky, které budeme pořád vyrábět odlejváním. Takže ten přechod, jestli někdy přejdeme na jenom 3D tištění, tak to bude trvat velmi dlouho. A trošku jsi mi nahrál na otázku, co materiál, jaký používáme? Tak teď k 3D tiskům používáme vlastně de facto 2 materiály, nebo můžu říct i 3. Modeláři to možná ani nepoznají, protože oba dva ty hlavní, které používáme teď, tak jsou šedivý. Vypadají si dost podobně, ale protože jsme měli problém s prohýbáním různých jako tenkých dílů, tak jsme vyvinuli druhý materiál, který je mnohem méně pružný, který je spíš takový jako tvrdší a z toho materiálu tiskneme takový většinou ty podélné, tenké, dlouhé díly, kde byl problém s tím, že se nám ten materiál, který používáme standardně, že se nám tam prohýbal, ale nějak ten materiál, který používáme, tak je, abych si troufnul říct, možná nejlepší z těch všech materiálů, který se jako pro tisk 3D tisku, 3D tištěných doplňků v tom našem oboru jako vyskytujou. Poměrně dost drahý, ale je skvělý. Myslím si fakt, že je skvělý, dobře se do něj ryje, dobře se brousí, je hodně pružný, takže nepraská, což je typický u těch jako hlavně levných materiálů z Číny, že praskají, jsou křehký, tak tady ten fakt není. Ten je pružnej, dobrý, fakt se s ním dělá. Myslím si, že modeláři, takhle co mám jako odezvu od modelářů, tak si na ně nestěžujou, jsou s ním spokojení, takže toho se budeme držet a beru ho jako naší velkou výhodu oproti jiným firmám. Myslím si, na ten jsme fakt pyšní. No, můžeme přejít k obsahu krabice. Co tam máme za doplňky? V P40 jsme se nakonec rozhodli dovnitř do modelu dát vlastně sedačky tam máme 2. 2 sedačky, napovídáš. 2 sedačky. Máme 2 sedačky s pásama. Ty vypadaly skvěle, ty pásy, ty detaily. Díky. Rozhodli jsme se pro tuhle variantu, protože jsou poslední nebo opravdu populární. Ty sedačky modelářům se hodně líbí, jsou s nima spokojení. Takže jsme se rozhodli jim dát tady tu variantu. Už jsme to vlastně poprvé udělali u Mustanga 4. Myslím si, že i 2.7. Mustanga jsme to taky udělali, že jsme tam dali sedačku s natištěnými pásy. Teď jsme to udělali znova ve 2 typech. Ta sedačka je tam zkrátka ve 2 variantách, tak jak jsme našli na fotkách, že se vyskytovalo u těch P40. K té sedačce, která nemá pásy, jsou potom lepty? Kde jsou ty pásy k tomu? V té stavebnici, tak tam jsou pouze 2 sedačky, obě 2 jsou s pásama. Jo, takhle. Jako extra sadu děláme, která bude prostě prodejná zvlášť, samostatně, tak tam budou normálně sedačky, jak jsou modeláři zvyklí standardně u nás z dřívější dob s lepty, ocelovými pásy, což je, bych řekl, taky jako velmi dobrý způsob, jak ty pásy stvárnit. A takže takhle jsme se rozhodli. Myslím si, že je pravda, že je jako náročnější tu věc celou nabarvit, ale zase odpadá ten problém s tím lepením těch pásů, jo, protože ty se samozřejmě musí lepit už na nabarvenou sedačku a někdy se to dá asi pokazit. No, dá se to pokazit docela jako jednoduše a špatně se to opravuje. No. Pak je vlastně nejjednodušší způsob to celý rozlepit, odbarvit, sundat to lepidlo a začít znova.
Koukám, že by to bylo téma jako docela na dlouho. Můžeme se o tom pobavit někdy příště třeba. Pak bychom tam mohli mít kolečka, že jo? Dva druhy. Budou tam kolečka, 2 druhy koleček. Jedny kolečka budou s kosoštvercovým vzorem a druhé budou s obdélníkovým vzorem. Ještě budou teda potom extra zase prodávaný 3. typ koleček, tam bude křížový vzor. A možná, když budou modeláři chtít, tak uděláme ještě další vzory. Uvidíme. A tyhle ty kolečka jsou odlevaný nebo jsou 3D tisku? Ty jsou odlevaný. My tam z důvodu tvarové stálosti, protože si modeláři občas stěžovali a byla to oprávněná stížnost, že se nám tvarově zdrcávaly ty 3D tisku? Ty odlejvaný. Mm-hmm. Středy disků se nám smrskávaly. Vznikaly tam takový jako nepěkný mezery mezi středama disků a mezi kolama. Tak jsme se rozhodli ty středy disků tisknout. Mm-hmm. Tam je potom tvarová stálost, my to vlastně jsme testovali a tato metoda nám přijde teď dobrá. Jo, že to kolečko je odlejvaný, což zabraňuje tomu, aby tam byl vidět nějaký rastr a ty středy jsou tištěný. Tak a poslední doplněk věc jsou výfuky teda, abych to řekl správně česky. Tam jsme se rozhodli udělat jenom jednu variantu kruhových výfuků, protože na P40 byly fishtaily taky, ale ty budou prodávaný extra, jako taky je zase extra položka, protože kolega Richard, kterýho si tady měla nedávno, tak zjistil, že ty markingy, které on tam má v té stavebnici, tak myslím, že žádný. Nemá ty fishtailové výfuky, takže tam nakonec budou jenom 2x kruhový. A zase, kdyby někdo chtěl, nebo kdyby si chtěl někdo postavit jiný stroj, než nabízí Royal Class, tak může si koupit ty fishtaily jako extra sadu. A vlastně i fishtaily budou normálně ve stavebnici plastový. Mm-hmm. A jsou taky krásný, takže rozhodně se nikdo nemusí bát ty fishtaily použít ze stavebnice. A samostatně prodejné doplňky máme další jaké? Jo, jich tam spoustu. Vlastně teďkon v předprodeji se prodává ještě motor, to je velký lákadlo, určitě doporučuji, hlavně těm modelářům, kteří se nebojí do toho říznout, tak si ten motor koupit, protože bude určitě pecka, bude moc pěkný. Můžeme si ukázat rendery vlastně. Jasně. Můžeme potom navštívit, ten konstruuje Honza motor? Jo. Honza konstruuje kokpit, motor konstruuje kolega Petr Valovič ze Slovenska, náš slovenský externista. Zdravím ho, jestli se kouká. A tak ten motor nakonstruoval, už ho vlastně máme připravený. Teď je právě ve fázi u technologů, kdy se připravuje k tisku. Můžeme si společně ukázat rendery. Tak Kubo, koukám, že tady máme ten motor, tak nám ho můžeš popsat. Jo. Koukáme na motor na P40E konkrétně. Tady vlastně jsou ty kruhové výfuky, o kterých už jsem mluvil, ty budou jako extra set, ale jsou samozřejmě součástí tojí sady s tím motorem. Tady ještě jen překliknu, takhle vypadají ty výfuky fishtail. No, pro porovnání tam se vrátím zpátky ty kruhový, protože ty jsou běžnější. Tak, ta sada bude vlastně otevřená kompletně celá toho motoru i s chladičem, což je pro nás takový netradiční. My často děláme otevřený jenom skutečně ty motory, tu horní část. Tady jsme se rozhodli ten motor otevřít úplně celý, protože nám zkrátka přišel impozantní ten chladič, ten je řekl bych jako signifikantní pro tu P40, takže to se nám líbilo a i ta konstrukce toho modelu nám to umožňovala takhle celý otevřít. Motor bude z pár kusů, takhle to teď co je žlutý, tak to bude jeden díl, k tomu tady ten zadek bude ze 2 dílů, to bude vlastně ještě, můžeme otevřít celý, takhle tohleto bude motor. No, to je takhle část toho motoru. Tam bude ze 3 dílů, takže řekl bych, že jako velmi jednoduchá na zástavbu. Tady jsme se rozhodli udělat i nový díl celého toho spodku, který bude takhle zároveň s tou konstrukcí kolem motoru. Tady budou vidět pěkně ty filtry. Jo, tam budou vidět ten chladič.
je tam takhle, uděláme i nový díl tady těch klapek. Ano, pařník na knedlíky. Protože vypadá tak, no. Protože ten je taky lepší než v tom plastu. Tam jsme si mohli dovolit udělat ty detaily, který zkrátka v tom plastu je jako složitý udělat. No, takže tam si myslím, že se modeláři mají skutečně na co těšit. Je to zase taková jako unikátní věc, ale přitom velmi jednoduchá. Je to mnohem, řekl bych teď, ta technologie toho 3D tisku nám umožňuje dělat ty sady, které dřív byly opravdu velmi komplikované, tak nám umožňuje dělat mnohem jednodušeji, než bylo dřív. No, ten motor se skládá, nebo ta sada toho motoru se skládá asi teď odhadnu 15 dílů, což je mnohem lepší než dřív, kdy to prostě ta sada měla třeba 30, 40, 50 dílů, několik ještě dílů leptů, byla skutečně složitá. Tohle bude bez leptu. Tohle bude, myslím, že úplně bez leptů. Je tam teda dost drátků, který vždycky si ten modelář může rozhodnout, jestli je tam přilepí nebo nepřilepí, ale je ta sada mnohem zkrátka jednodušší, než byla dřív. Jo. Ten motor z jednoho dílu. Já se budu těšit na video, až to budeš sestavovat, aby to modeláři viděli. No, zkusíme to. Určitě hned, jak bude ten motor vyrobený, ty prototypy, jak to zase dáme nějakým našim dvorním stavěčům, aby ho slepili, aby modeláři viděli, jak se ten motor lepí. Ale doufám, že to bude, nebo věřím tomu, že to pro ně bude jednoduchá stavba a že jich od modelářů uvidíme spoustu postavených. Mhm. Skvělá ukázka, díky. Tak díky. A náš kolega Honza Pidrman, ten konstruuje co? Ten konstruuje právě kokpit. On teda konstruoval celý ten model. Jo? Vlastně Honza právě Pidrman s Petrem Velvičem jsou autoři té P40 celé. A nakonec si potom rozebrali ty největší sady, který k tomu děláme, což jsou teda kokpit a motor. Za Honzou se půjdeme podívat na ten kokpit. Yep. Máme tady kokpit, vypadá fakt skvěle. Jo, jsme tak asi na 50% prací na tom kokpitu. Koukám, podlaha. Jo, podlaha to tam chybí, no. Teď je takový zatím vzdušný ten kokpit, opravdu. Chybí tam spoustu detailů, třeba tady na té bočnici, na kterou jako koukáme. Honza právě pracuje na různých kabelech, dělá všechny ty detaily, co na té bočnici jsou, tak je dělá lepší, aby zkrátka ta bočnice vypadala co nejlíp. No, modeláři si často myslí, že to jenom vezmeme a nějak to jenom fakt jako lehce do detailujeme, nebo nevím, že tam jenom uděláme pár hadiček, ale my skutečně každou tu krabičku, každý ten detail bereme a předěláváme, aby byla lepší. Tak to musíte mít skvělý podklady, když to vidím na to. Jo. Těch podkladů máme několik, máme prostě výkresy z druhé světové války. Fotky? Máme fotky různý, i teď současně, co rekonstruují P40, ale i historický taky z války, zase ty jsou nejcennější, nejlepší, podle těch se to snažíme dělat nejčastěji. A ty nýty máte přesně spočítaný? Nýty musíme často ředit, protože by jich tam bylo tolik, že by nebyly vidět, takže ty ředíme většinou třeba 1:2, 1:3. Ale jo, zase tady teď ty pásy máme zvlášť, protože ještě nejsme úplně rozhodnutí, jestli tam tu sedačku dáme s pásama nebo nedáme, to bude možná pro modeláře překvapení. Určitě jim to řekneme, než tu sedu začneme prodávat. No, tady ta pravá bočnice, tak ta ještě není hotová vůbec, tam jsou udělané základy, ale ta samotná bočnice hotová není. No, tady máme palubku, ta je hotová, protože tu už máme připravenou do luku, o tom jsme taky nemluvili, ještě budeme dělat luk, palubku tištěnou, už přímo s natištěnýma budíkama a ta bude zastavitelná do toho plastového kokpitu. Myslím si, že ji bude moc modeláři zastavit i do toho rezinového kokpitu, ale tam často spíš volí tu metodu toho, že vezmou tu tištěnou a na tu dají obtisky. To je často taková teď v poslední době nejoblíbenější metoda, jak stvárnit jako nejhezčejíc palubní desky. Obtisky máš na mysli Spacey naše? Ne, přímo obtisky, ty klasické obtisky, co se dávají na model, s kterými se dělá kamufláž třeba, tak tyhle dají na vybarvenou rezinovou palubku. Všechno, co tady vidíme, šedivý, bude součástí toho kokpitu? Jo. Jsou to zelený, teď ty šedivý díly, tak to jsou rezinový díly. Tady akorát máme navíc přepážku. Ne, to je přepážka motoru. To máme schválně přidanou kvůli kolizi,
aby nám tam ten kokpit nekolidoval s motorem. No, tady to už potom je součástí další sady, o který se pobavíme za chvilku, a to je sada toho motoru. Jaký máme další doplňky? A pak tam ještě máme zbraňové šachty. Ty jsme udělali vlastně 2 typů. Máme tam, protože za války bylo běžný, že do těch šachet dávali takový kryty z látky, vlastně látkový kryty dovnitř, aby se jim tam do těch šachet neprášilo, aby jim tam nelítala špína a tak podobně. Slyšela jsem slovo zahadrování. To tady používáme interně. Aha, to není oficiální. No, možná, že se to stane oficiálním třeba. Takže v tomhle provedení máme tu podvozkovou šachtu a pak máme ještě klasickou tu nezahadrovanou, teda když použijem tady ten výraz. A ta je klasicky žebrovaná, jsou tam nějaký drátky, takže to se bude třeba modelářům taky líbit, když to budou chtít udělat v takovém tom provedení toho, kdy je to letadlo třeba odstrojené, kdy je vidět ten motor, možná, že sundavali potom tady ty hadry z té podvozkové šachty a dělali tam nějaký revize a tak podobně. A výzbroj třeba by mohla být vymazlená 3D tiskem? Jo, pracujeme na tom, máme tam připravené bazuky, máme tam různý typy bomb, máme tam vlastně palivové nádrže externí, takže tam toho bude spousta. To bude teďkon, ty novinky, které jsou jako spuštěné na webu v předprodeji, tak to jsou novinky, které vyjdou v únoru společně se stavebnicí, ale další doplňky ještě budou k dispozici další měsíce, březen, duben. Určitě tam to všecko, o čem teď tady mluvíme, tak se tam všecko objeví. Zmínil jsi bomby nebo nádrže. Čem se to bude lišit ten 3D tisk oproti tomu, co máme z plastu? Jako detailama? Jo, vždycky tam přidáme nějaký detail navíc. Z toho plastu se nedá všecko vyrobit tak pěkně nebo tak detailně, jak bychom si představovali podle fotek, ale ta výhoda toho 3D tisku je právě i ta, že hodně zjednodušuje sestavitelnost těch sad. Takže třeba u nádrží nebo u bomb nám umožňuje místo ze 2 kusů tu nádrž nebo tu bombu udělat zkrátka z 1 kusu. A pak už to jenom přilepí a je to. Pak už to jenom přilepíme, no. Buď to takhle, to tělo dokážeme udělat z 1 kusu, u těch bomb typicky takový ty stabilizátory a podobné věci, křídlka vzadu, tak teď potom děláme dolepovací kvůli výrobě, ale je to potom jednoduché na výrobu. U těch bomb třeba nebo u těch palivových nádrží, tak tam je zkrátka problém, že v plastu musí být ze 2 kusů a pak se ten spoj musí tmelit, když tam zrovna není nějaký přeplátování, který by to zakrylo. Což se teda snažíme v tom plastu dělat taky, aby teda když už to musíme rozdělit tu věc, tak aby vždycky to rozdělení vedlo někudy, kde to bude jednoduše odstranitelný pro toho modeláře. Ale v tisku to odpadá zkrátka. Dobře. Máme tam ještě připravené zbraňové šachty, otevřený, které se vlastně otvírají jak ze zhora, kde je vidět na zásobníky, tak ze spora, kde je potom vidět na zbraně. Taková celkem unikátnost u těch P40, bych řekl. A ještě si podívám tady do mýho... Radiostanici, to jsme mohli zmínit. Radiostanici máme Já to vím víc než... Ano, radiostanici máme připravenou, ta je takový, bych řekl, šperk pro fajnšmekry, ta je fakt pěkná, už máme hotovou tu konstrukci radiostanice, taky zase kreslil a ta mě se fakt líbí, to je taková šlupka ze 2 částí, která je... uvnitř toho trupu? Jo, A ta bude vidět? Jo. Zrovna P40 má docela velký otvor v trupu, takže tím je tam poměrně vidět. On se má ještě vlastně kryt, nebo ten vstupní otvor k té radiostanici, tak uvnitř byl často vidět takový balíček jakoby první pomoci nebo záchranářský balíček. Jsem u Briti, že to vozili, tak ten si myslím, že jsme tam nakonec udělali taky. Tak to bude moc pěkná věc, si myslím. Co tam máme dál? Je to všechno? Vyčerpali jsme všechny doplňky? Ještě teda vlastně budou tištěné podvozkové nohy, skryty. Tištěné nohy? Jo. Místo bronzový? Jo. Zkoušíme teď právě ještě další materiál, který je dost pevný.
takže by měl unést letadlo místo těch bronzových podvozkových noh, ale jeho hlavní výhoda té výroby podvozkových nožiček z 3D tisku je, že dokážeme dělat všechny takový ty drobné hadičky a táhýlka, to na těch bronzových, z toho bronzu zkrátka nešly. Takže na těch pracujeme a myslím si, že se nám to povede, že to všechno dotáhneme do konce. Nám se to vždycky povede. A že ta sada bude pěkná. Takže podvozkový nohy a kryty k nim. To je, myslím, poslední sada. Na čem teď ještě pracuješ? Máš víc projektů? Kromě těch P40, samozřejmě děláme na už jedeš dopředu a dopředu. Modeláři se třeba často ptají na zbraňovou šachtu na F-35 od Tamiya, tak na ní samozřejmě taky děláme. Teď šla teda stranou, protože jsme dělali naplno všichni věci na tu P40, ale na té zbraňové šachtě děláme. Máme třeba v plánu další typy padáků, které jsou velmi populární u modelářů. Dělal jsem padáky na Fantoma a vždycky, když je přivezeme někam na soutěž, tak se modelářům moc líbí. A pomalu se vrhneme třeba na Lancastera. Budeme dělat sady na Lancastera. Lancaster bude novinka na květen. To teď vypadá. Takže to se takhle připravuješ půl roku dopředu zhruba? No, zhruba půl roku dopředu, protože ten proces té konstrukce trvá třeba 1 až 2 měsíce u těch náročnějších sád a potom třeba půl měsíce trvá ta příprava té technologie, to odledění té sady a potřebujeme vlastně měsíc na výrobu, půl měsíce potom na balení, takže musíme být opravdu, řekněme, třeba půl roku před je ideálka pro nás. No. Dobře, děkuji. Já myslím, že k doplňkům P40E to bylo asi všechno. Jestli byste měli nějaké dotazy, tak napište komentář. Já děkuji, Kubo, za rozhovor. Taky díky. Mějte se pěkně, dejte like a příště ahoj. Mějte se, ahoj.